si rád něco o reinkarnaci pro ty, kteří tak rádi žijí a že někdy mrzí, že tady nebudou na pořád, takže pro ně. Povím ti jen jedno malý tajemství, tak poslouchej, i když nejsi zvědavá, hraňo víc, jako svý panenství, sama víš, že lacině se nedá. Yeah.
poděkovat, že jste přišli. Chci zmínit, že Hořovice je dobrý, Hořice jsou kratší, tam hrajeme za 14 dní, 9.9. Možná budeme hrát úplně ne to, co jsme hráli dneska.